Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je profesor Oskar Krejčí s pořadem, který jsme minulé nemohli pro technické závady, strašlivé technické závady na internetu vysílat. Takže ještě jednou tento pořad. Vítám profesora Oskara Krejčího. Oskare, vítej, přeji dobrý večer a doufám, že nám to dneska ta technika nebude haprovat. Zradí, že nás nezradí. Také přeji dobrý večer, vážení přátelé, snad se nám to povede. Tak a protože jsme měli geopolitiku, tak to uděláme znova. A Oskare, v dnešní době je ta situace taková zmatená. Po 89. roce se zdálo, že nastane takový klid ve světě, že v podstatě ta bipolarita, která tady existovala, která v podstatě proti sobě neustále ostřila, ostří, tak ta zmizela a svět a lidé v něm se domnívali, že konečně bude klid, jenomže v současné době to vypadá, že se obnovila nejenom studená válka, ale že se tady mnohem a mnohem zvedlo nebezpečí horké války. Tak jak vidíš ty tu světovou geopolitiku a příčiny toho všeho, co se dneska děje a čeho jsme svědky? Takhle, to, co nás samozřejmě leká nejvíc, je nebezpečí války. Ano. Já nevím, jestli někdo z našich posluchačů se díval na vystoupení šéfa generálního štábu České armády na velitelské poradě tento týden. Tam zazněly dvě téze, které mě trošku vylekaly. Ta nejnebezpečnější podle mého názoru to bylo konstatování, že války nelze odstranit. Tohle to filozofování, já se přiznám, že v poslední době také jsem několikrát prohlásil, že válčil se v 20. století, proč by se měl válčit v 21. století. Ale pouštět se do filozofie a tvrdit, že války nejsou odstranitelné, to je přece jenom trošenku něco jiného. Ta výzva k tomu osamostatnění při obraně, která zaznívá třeba z Německa, to znamená udělat armádu schopnou bránit se ve velké válce, to je další věc, která mě leká a doufám, že to leká jasným způsobem i Američany. Protože obstát ve velké válce v tomto světě, to znamená mít jaderné zbraně. To znamená, to si Německo řekne o jaderné zbraně. Tohleto podle mého názoru i ve Washingtonu, který má Německo vojensky pořád pod kontrolou, tak tohleto podle mého názoru neslyšeli velice rádi. Vidíme, že ten svět se dramaticky mění. Vidíme, že členský stát NATO se hlásí do Šanghajské organizace spolupráce na Turecku. To znamená, ty kruhy se začaly proplétat a buduje se nová struktura světového politického systému. Já jsem kdysi, nechci mluvit o sobě, ale před asi tak 15 lety jsem zpracoval takový model prognostický, jak se bude svět vyvíjet. A vymyslel jsem si 4 základní scénáře. Bude pokračovat hegemonie USA, což by bylo pro mrňavé Česko výhodné, protože jsme součástí toho amerického prostoru, nebo začne fungovat efektivní multilateralismus, což je téze, kterou sformulovala doktrína Evropské unie, která byla okamžitě zakopána pod zem, protože byla v rozporu s vojenskou doktrínou NATO. A ta zase, to by platilo mezinárodní právo a to by pro mrňavé Česko bylo výhodné. A pak jsou tu dva nevýhodné scénáře pro nás, narůstající chaos a vytvoření paralelních světů. Bohužel, podle mého názoru, my jsme teď ve fázi narůstajícího chaosu a máme nakročeno k vytvoření paralelních světů. To znamená vytvoření nějakých relativně samostatných bloků s vlastní koncepcí, globalizace. Ten první blok by měl být někde kolem
Číny, ten druhý by měl zůstat kolem USA. Není to podle mého názoru studená válka v pravém slova smyslu, i když v tom západním světě je takto, takto prodávána, protože v té období studené války ta ideologická konfrontace byla výrazně obou stran. To znamená obě ty strany, liberálové i moskevští komunisté, měli mesianistické sklony. Teď ty mesianistické sklony mají pouze západní liberálové, Čína ten mesianismus nehlásá. Že? Ten čínský model socialismu je v zásadě nenapodobitelný. To je země, která ve světě nemá obdoby. To znamená, ta snaha vytvořit něco, svět předělat na čínský s těmi jejich znaky a s těmi jejich způsobem kolektivismu, to podle mého názoru není možné a Číňani to velmi dobře vědí, že jsou specifičtí. Takže ten obraz studenoválečnický, který se vnucuje tomu současnému světu, tak to je obraz analogie. Ten svět, který se vytváří, získává charakter bipolárního světa, tak jako byl bipolární studená válka. Ale když se podíváš třeba do dějin anglosaské geopolitiky, tak vidíš, že tam ty modely od začátku byly zpracovány jako bipolární. Ano. Síly moře a síly země. Ano, ano. A mocenské centrum země, mocenské pevniny a mocenské centrum a mořských sil. Takže ta konfrontace byla od počátku kreslená jako bipolární. To o studené válce na konci 19. století samozřejmě nikdo nic nevěděl. I když se podíváš na ten poslední a autentický geopolitický model zpracovaný Nicholasem Spykmanem v 44. rok, to byl americký geograf a geopolitik, tak ten model, který mluví o konfrontaci řekněme Sovětského svazu a Spojených států, tak ti kreslí ten pás na okraji Euroáze. Říkal se tomu Rimland. No a v tom Rimlandu si měl během studené války v podstatě všechny velké konfrontace vojenské. Korejská válka, vietnamská válka, suezské krize a tak dále. Takže ty modely bipolarity jsou nezávislé na ideologii. To znamená, není to nutně, nemusí to mít nutně charakteristiku studené války. Takže my se dostáváme do situace, že začínáme ten svět také vidět bipolárně, to znamená Rusko-Čína a my na západě, a jdeme proti sobě a teď se nabízí otázka pro Boha, proč? Ano, proč? Proč? A na to vám geopolitika neodpoví. Ta klasická. Že? Ta úplně klasická, že? To znamená, já nevím, ty německé koloně Ratzel, Kjellén a tak, ale i americký kontraadmirál, abych byl přesnější, Alfred Mayer, tak ti byli závislí na sociálním darwinismu. Takže tam ta nějaká filozofie dějin byla. Ale ta moderní současná anglosaská geopolitika, ta se prostě vůbec nezabývá tím, proč mají ty konflikty být věční. Prostě máme tu americký zájem a przgo, kdo nejde s námi, jde proti nám. Tady se nikdo nezabývá tím, proč by válka nemohla být odstraněná, jak to řekl náš generál. Ale je dobře, že to řekl. Zase aspoň někdo o něčem přemýšlí, to je hrozný. Já s ním nesouhlasím, protože já si myslím, že je válka odstranitelná a pokládám za velmi špatné, když někdo řekne, podívejte se, celý dějiny byly války a zvířata se operou a my nejsme nic jiného než živočichové, no a pro Boha neexistuje i nějaká kultura, neexistuje nějaké vzdělávání a výchova.
No to je, že něco je přírodně dané, to je pravda, to máme v genech. Ale že jsme schopni nějakým způsobem se nad ty geny vyzvednout, to je taky pravda. Jenom musíte zkrotit zájmy některých jedinců a některých skupin, pro které je válka výhodná. A nasadit rozum tam, kde prostě se na první pohled zdá, že jiný řešení než válka neexistuje. Proboha, podívejte se na Ukrajinu. Když budeme se chovat jako humanisti, tak je to velice jednoduché. Zastaví se válčení a rozhodne se o hranicích na základě mezinárodně kontrolovaných referend. Tak bude. V Doněcké oblasti je referendum, v Oděse bude referendum, v Charkově bude referendum, jestli ty lidi rozhodnou, že chtějí být na Ukrajině a budou na Ukrajině, když nebudou chtít být, a budou chtít být v Rusku a budou v Rusku. A jenom jde o to se dohodnout, že ty lidi, o které se válčí, by měli mít právo říct, kde chtějí taky žít. A je to vymalovaný. V ten moment, když přijmete tenhle princip, tak proba nemusíte válčit. Jenže to byste ten princip museli přijmout ve 14. roce. Tak přesně tak, to by musel tento systém někdo chtít. No, takhle, on je zabudovaný v minských dohodách. Tam to je, ne tak, jak to říkám, tak explicitně, ale vyjednávání mezi povstalci a Kyjevem, to byl závazek, který podepsala Ukrajina v Minsku 2. Ten se ale nikdy nedodržoval. Nedodržoval, samozřejmě. Mně jde o to, že ta válka nebyla nutná, zákonitá. To, že se válčí, to je jedna věc, musíme se s tím vyrovnat, když se nám to líbí nebo nelíbí, prostě mně se to hrozně nelíbí, a tak to ta válka je, tak zase už přemýšlím o tom, jak se jí zbavit. No. A podle mého názoru jediné rozumné řešení by bylo, ať si do tom rozhodnou ty lidi na Ukrajině sami, protože ty hranice Ukrajiny historicky za to jsou samozřejmě nesmysl. A proč se to má řešit válkou? A konec to stejně dopadne tak, že si rozhodnou. Ono, co se týče těch referent a tohodle toho, vždycky v tom hráli roli v těchto otázkách velmoce. Protože ten velmocenský zájem přesahuje hranice jednotlivých států. A viděli jsme to, nebo já to čtu teď ve té tvé skvělé knížce Geopolitika Číny, kterou čtu každý úterý a čtvrtek. O, já ti děkuji. Od 5 hodin. A to je opravdu názorně, tam si jasně ukázal, naprosto explicitně a jasně ukázal, proč i tak velká lidnatá země za století ponížení měla ohromné problémy s těmi imperiálními mocnostmi, které ji do toho zasahovaly, a trvalo to 100 let, než se toho zbavili. Stálo to miliony životů, neskutečně moc životů. A mně je líto všech lidí, kteří umírají ve naprosto zbytečných válkách. Samozřejmě, když se podívej, jak se vyvraždila Evropa a v 30-leté válce, koho by dneska napadlo, že by po sobě házeli katolíci a protestanti, když my jsme teda v Irsku. Ano. Že po sobě házeli kameny. Ano, tehdy. A teď se tak dál, kolik se někde říká, že 2/3 Němců zahynulo v 30-leté válce. Šílený, no, kvůli čemu? Kvůli tomu, jak číst Bibli, no. No přesně, ale ty bylo to naprosto zbytečný. Takže ano, já jsem četl, že zbylo v Evropě 30% jenom lidí, ale oni k tomu taky přispěli dvě velké morové rány, že jo, k tomu. Samozřejmě, ale tu válku doprovází, že jo. Ano, to doprovází válku, přesně tak. No. Většina mrtvých za válek do toho 19. století, většina mrtvých byly doprovodné choroby. Ano. Ne, mrtví na frontě. Tak kudy vojáci táhli, tudy nechávali epidemie. Ano, je to tak. Ale to je, já si neznám jeden národ lidí, kteří by chtěli válčit, kromě několika našich šílenců, kteří volají do války. On to ten náčelník, myslím, že se jmenoval Řehák, tak on to řekl velice dobře, že pokud by vypukla otevřená válka, ona ta válka skrytá už je, tak že by Česká republika byla jeden z prvních, pokud ne vůbec prvním cílem. Tady ty válečnice, jako je paní
Pekarová, paní Černochová, Langšádlová. A všimni si, že jsou to většinou ženský, člověče. Tak. Doháně testosteron, to se říkalo, že muži jsou agresivnější, protože mají testosteron. No. A ženský to říkali feministky. No. Když se dostanou k moci, tak zavládne všude mír. No. A holky, které se dostanou na, na tyhle čelné funkce, které si jmenoval, tak kompenzují ten nedostatek testosteronu tím, že jsou radikálnější než chlapy. Mm, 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 mm. To je zase komplex, to není si oni si vůbec asi uvědomují si, Oskare, co by to mohlo pro české lid a pro Českou republiku znamenat. Je, takhle, já si vůbec nemyslím, že by jsme byli první na ráně. Tady není žádná významná americká infrastruktura. Faktem je, že když koupíme 35 ty letadla, ono nejde o to, že jsou drahý, tam budeš, no, ale hlavně ty jsou nepoužitelné, když je nenavážeš na americkou infrastrukturu. To znamená, musíš tady mít servis k ním, a teď nemyslím jenom opravárenský, to myslím a radioservis a připravit letiště tak, aby byli schopni přijímat bratrské letectvo, napojit to na americké družice. Takže ta infrastruktura tu zatím není, na Ukrajině mimochodem je. Tak proč by po nás Rusko proboha hned na první čistou střílelo. To je, to vlastně no, svou, tak to říkal ten náčelník štábu. No jo, dobře. No. To ještě neznamená, že to pravda, on potřebuje přezbrojit. Že? Myslí si, že potřebuje přezbrojit. Ale s tím nic nenaděláme. No, nenaděláme vůbec nic s tím. Samozřejmě, ono už jenom ten nákup. Takhle, já se to myslím už říkal. Když se zamyslíš nad tím, jak je jednoduché zavést mír na Ukrajině, tak to vůbec neznamená, že to lze. To je přesně to, co píše Kant v té své krásné eseji o věčném míru. On popíše, jak ten věčný mír se dá, tak říkají, zařídit a jak si to vlastně příroda prostřednictvím válek zařídila sama, takže lidstvo bude žít v míru, ale k tomu má motto v celé té knižce, to, že je něco teoreticky správné, neznamená, že je to možné. tak říkají, sám ten svůj projekt schodil do propadliště dějin, ale proč to vzdávat? Já to nevidím důvod, proč bychom měli vzdávat vizi věčného míru. To galčení je prostě atavismus. Je to selhání lidského rozumu, je to situace, kdy člověk není schopen řešit racionální kulturní formou rozpory. Že rozpory v životě přicházejí, že jsou tu konflikty zájmu, to je samozřejmě. A to bude, jak tomu ty kluci ruský a ukrajinský přijdou, že na ně padají bomby. Podívejte se na ty blogery, dneska ty obě strany zveřejňují záběry z těch nejrůznějších dronů, když vidíš ty kluky, jak tam leží v zákopech a padají na ně bomby. To je šílený. Je to šílený a nejvíc mě vadí ty civilní oběti a ty tam je taky dost. Samozřejmě. Je to mimořádně citlivá, abych tak řekl, válka, protože když se podíváš, jak válčí Američani, tak to tady vidět, že to Rusé pokládají do značné míry za občanskou válku a nechtějí si pro budoucnost zavřít dveře, že? Na Ukrajině. Takže dělají všechno pro to, aby ty civilní oběti byly co nejmenší. Ale to se samozřejmě nedaří ve válce, aby nebyly žádný. To hrozně. Ale vem si, Oskare, lidi, kteří tady a jsou takový lidi i politici, vem si jak, třeba Jaroslav Bašta, kandidát na prezidenta, kterého mimochodem teda já budu volit, tak musím udělat trochu reklamy. Tak ten opakovaně tvrdí, že by se mělo přestat se násobením válečného konfliktu a že by Česká republika mohla iniciovat v Evropě a ve světě začátek jednání mírových, zastavit, udělat příměří a jednat. A co se... Takhle, ta česká vláda se
podepsala na bombardování Jugoslávie. Vláda Miloše Zemana. Tři ministři hlasovali proti, zbytek hlasoval pro, včetně premiéra. Ale pak si chlapci zpamatovali a vznikla iniciativa, Kamanova iniciativa takzvaná, a vytvořili plán, jak se zbavit války. Byli s tím svět, byla to česko-řecká iniciativa a ta se potom stala základem té rezoluce OSN. Takže i ten mrňavý stát může přispět a měl by se podle toho i chovat. Proč může se chovat Maďarsko jinak než všechny ostatní členské státy NATO a Evropské unie? Proč hledají cestu k míru a my ne? No ano, protože tady každý, včetně zmiňovaného Bašty, je nazývaný ruský troll a ruský šváb a já nevím, co ještě. A on neříká nic jiného, než že nenávidí válku. My nechceme, aby umírali Ukrajinci a Rusové, tečka. Ne. A když to může dělat Erdogan, tak proč by to pro Boha nemohl dělat český premiér nebo český prezident, nebo bože, ztratit glanc a prvnout se třetě zařadit se do štěkajícího davu, to umí každý. Vymyslet nějakou koncepci, držet linii míru a ne pořád harašit zbraněma. Co pak tahle válka není zbytečná? Samozřejmě je zbytečná. Je. Má příčiny, ale ty příčiny nemusely vzniknout. No, ty příčiny jsou uměle vytvořeny. Ano, jako každá válka v podstatě. No, samozřejmě. Oskar, abychom se vrátili k té geopolitice, jak se na tento konflikt, a on je ve své podstatě velmi nebezpečný pro celý svět, protože, co si budeme povídat, jakmile by se zapojilo NATO do této otevřené války, nebo otevřeně zapojilo do té války, skrytě už tam je, tak to by mohlo vyvolat jaderný konflikt. Jak se na tuto válku dívá svět? Ty máš přehled. Ten svět přece musí si pamatovat, že tady před 100 a něco lety byla velká válka, za 20 let potom druhá válka, ještě šílenější, a teď, že se řítíme do něčeho podobného, jak na to reaguje svět? Tady u nás se to nikdy nedočteme. Ale tak je třeba jít na zahraniční, zahraniční servery, to ne, bohužel platí, že to Česko je informačně uzavřená zóna. Tady je příklop toho liberální konvence, zahraniční politické zprávy se přebírají ze dvou amerických a britských agentur, co jde mimo ty agentury, to se k nám v podstatě nedostane, jako kdyby to novináři neuměli cizí jazyky. Takže to berme jako fakt, my jsme odsouzeni k tomu informace hledat, ne číst. To se nedá nic dělat. No, ale takhle, to není problém se samozřejmě podívat po světě a vidíš, že se ti sejde ta oblast postsovětských států, to teď byla schůze včera, schůze té organizace kolektivní bezpečnosti nevyzněla nejlépe, protože Azerbajdžán měl lepší požadavky, náročnější požadavky na odsouzení ta Arménie měla požadavky na odsouzení Azerbajdžánu. To neprošlo, takže odmítli podepsat závěrečnou rezoluci. Ano, Pašinian to nepodepsal, ano. Ale sešli se a v podstatě ve všem ostatním se dohodli. Jo. Takže vidíš, že ten postsovětský prostor tu válku na Ukrajině vniká poněkud jinak než Ukrajina a Gruzie a než Západ. Jo. Ten zbytek má prostě jiné představy o tom, jak by svět měl vypadat. A to tež platí o takzvaném třetím světě. Vidíš, že se ti s Putinem bez problému setkávají představitelé nejen Číny, ale Indie, Pakistán, Saudské Arábie, ale i Brazílie a tak dále. Včera mimochodem Putin otvíral spolu s kubánským prezidentem památník Fidela Castro v Moskvě. Ten svět vidí, že ta hysterie kolem války na Ukrajině, kterou produkuje dneska Západ, že je strašně pokrytecká.
Byli jsme to ještě před rokem válku v Afganistánu a nikomu z těch našich bojovníků za mír liberálních nevadilo, že se tam zabíjí. Ona a tak taky... se o milionech lidí na, vyhnaných. Že to tež platí o útoku na Irák. Že? Ano, ano. To nikomu nevadilo, ale tam 30 let tu paměť mají. Že? A teď tam jak ztrácí potřebu navázat svoji ekonomiku na tu západní oblast, to znamená vznikají ty paralelní světy a teď můžeš nahradit obchod se západem, obchodem s Čínou, investice ze západu nahradit investicema čínskýma, tak oni si vzpomenou, kdo je kolonizoval. To je velmi riskantní období, do kterého vstupujeme, protože Afrika, Latinská Amerika, Asie si vzpomene na evropský kolonialismus nebo běloruský kolonialismus. To není legrace. Ano, Afrika, já jsem se taky dočet na cizích servech, že v podstatě Afrika se vůbec nepřipojila k žádným sankcím a když jsem viděl i mapku světa, tak většinou anglosaský svět a jejich, řekl bych, dominia, mám na mysli Kanadu a Austrálii, Nový Zéland, ale jinak ve světě ty ostatní státy se k těm sankcím nepřipojovaly. Takže... Když to vezmeš úplně od základu, že? Pro nás tak rasismus je spojený s německým nacismem a protižidovskou politikou, holokaustem a týmahle těma hrůzama. Jenže Afričani to znají taky trošinku jinak, protože oni velmi dobře vědí, co to byl evropský kolonialismus, jak řádili Belgičani v Kongu. Ano, Leopold II. A jak se žilo černochům před stolety ve Spojených státech. Hmm. Existuje princip jedné kapky krve. To málo kdo zná, protože o tom se u nás nemluví. Není to korektní. Podle principu jedné kapky krve každý člověk, který měl v 30. kolenu jako předka černocha a měl kapku černošské krve, byl pokládán za černocha. Pozor, podle zákonu států USA. Ano, tehdy, ano. Do 30. let. Když se podívej na podle mého názoru nesmírně zajímavý film Zrození národa, to je rok 15 ve Spojených státech, to je fantastická oslava Ku Klux Klanu. To je první film, který se promítal v Bílém domě. A není to mimochodem náhoda, protože tehdy byl prezidentem poprvé po občanské válce člověk z jihu, jmenoval se Woodrow Wilson, to je ten, co máme pojmenovaný nádraží a ten fandil Ku Klux Klanu. A Ku Klux Klan tehdy měl, kam se hrál, jmenoval NSDAP, říká se 3 až, někteří říkají 8, nejčastěji 3 až 6 milionů členů. Ano. 30. letech. Takhle se rodil německý nacismus, protože se pokládal jedna kapka krve, ten princip jedné kapky krve. Když se podíváš na americkou literaturu, tak ta se okamžitě překládala do němčiny a Hitler některým těch autorů, Grant se jmenoval, ten starší autorů, americký antropolog a zoolog, tak ten mu psal dopisy slavný a děkuji, že to je pro něj Bible, že? A na to se zapomíná, protože na to si můžeme dovolit zapomenout my. A mimochodem z toho vyrůstají, z těchto věcí vyrůstají komplexy liberální levice ve Spojených státech, které všechny tyhle ty zločiny chtějí kompenzovat a vnucují to i nám tady v Evropě, který s tím nemáme žádné ty zločinné nebo tragické zkušenosti. A vůbec nevíme, proč máme nějakým způsobem do filmu Jana Žižkovi dávat černochy. No, ano, ano. To je naprosto... To je ten komplex liberálů ve Spojených státech. Ale jaký jim to houby platný, protože samozřejmě ten konflikt rasový tam probíhá. Ale nejenom to, já jsem se někde dočetl, v souvislosti, jak tady jezdili ty americké kolonii, tak jsem se dočetl zajímavou informaci a myslím, že to bylo na německém serveru nějaký, byly to nějaké německé noviny v internetové podobě,
kde si všimli jedné, protože mají zkušenosti s americkou okupační armádou pořád, že jo, zajímavé skutečnosti. U tankovacích aut, teda u cisteren s pohonnými hmotami, nebyl jako řidič a osádka žádný americký běloruský voják. Všechno do jednoho to byli černoští američtí vojáci. Takže jsem měl zvláštní segregaci. Jo, takže oni se nad tím jenom to zjistili a jenom, jo, je to zajímavý. No samozřejmě v případě konfliktu, tak ty cisterny s těma pohonnýma hmotama, to jsou pojízdní rakve, že jo? No, to dobře hoří. No, přesně tak, takže toho si všiml německý tisk, já jsem to tam přečetl. No, takže s tím vycházím z toho, že tenhle ty kořeny, rasistické kořeny, kterým jsme my označováni jako jeden z největších rasistických národů v Evropě, u našich zkušeností s našimi etnickými Čechy, tak ten přetrvává třeba na těch armádě Spojených států. Tak to jsou komplexy, které jsou budované celé generace, že? Ty v americké politické kultuře. S tím tak moc nenaděláš jednorázově, ale třeba to hlídá a už vůbec, ale to není třeba vnucovat Evropanů ve střední Evropě, protože my opravdu nevíme, o co jde. Ty komplexy prostě nemáme, že jsme si je nevytvořili. Ty segregační zákony, eugenika, taky není základem Německo, ale Spojené státy. Oskare, další taková věc, která by mě zajímala z tvého pohledu. Čína se stala už světovou velmocí. V některých parametrech, co se týče ekonomiky, už předstihla Spojené státy. Neříkám, že ve všech, ale v některých. Je to země, která má velký ekonomický potenciál. Je to zatím ještě nejlidnatější země, i když Indie dělá všechno pro to, aby ji předstihla. Jaký je postoj Číny, Indie a těchto velkých lidnatých států, Indonésie, tak jaký je postoj z toho geopolitického hlediska na ten potenciální jaderný konflikt, který tady, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak ten je pořád ve hře? Takhle, pro ně je spor na Ukrajině tak trošku okrová záležitost. Je to něco jako, když my se díváme na válku v Jemenu. Ano, ano, to je tragédie, ano. Když se díváš na čínské zprávy, tak oni, ten titulek hlavní, který ti uvádí denní zpravodajství o válce na Ukrajině, nemluví o válce, ale o krizi na Ukrajině. Mm-hmm. Krizi na Ukrajině. To znamená, tam je i z čínské, i z indické strany samozřejmě obrovský zájem na tom, aby ta válka nepřerostla, ale protože jsou to lidi racionální, přejí se, aby ty problémy byly vyřešeny. Že? Ty problémy etnicko-historické, které tam jsou, no, a které se tak říkají vyzbrojili, ty problémy. To znamená, vyřešit se to nějak musí. A bohužel, dokud jedna strana začne pořádně vítězit, tak asi ten kompromis nebude možná vůbec na vás. Oskar, prosba, stiš si trošičku mikrofon, já ho tady zesilím, protože ono to hodně duní. Jako. Je to lepší, prosím tě? Tak vypadá to, že to bude lepší, ano. Dobře. Takže samozřejmě, jak Indie, tak Čína na tom konfliktu a na těch sankcích vydělávají, protože oni si vyjednávají velmi výhodné, myslím, že i finančně výhodné a množstevně výhodné kontrakty s Ruskou federací na odběr těch fosilních paliv. Myslím všech, teda jak ropy, tak plynu. No tak celý ten světový trh se obrací. Včera na ty poradě té organizace kolektivní bezpečnosti kolem Ruska, když jste sledovali rozhovor
Azerbajdžan, arménského, pardon, já to dneska pletu, arménského a ruského prezidenta, tam letos stoupl obchod jenom mezi těma zeměma o 65%. A ten obchod, to jsou ty paralelní světy, z Ruska se obrací jinam. Že? A když jsme mluvili o Africe, tak Rusko je dneska největší vývozce pšenice na světě. Ano, no, ano, ano. Let, ty odběratele to Rusko potřebuje. Ta hysterie kolem ukrajinského obilí, to je malá část toho, co vyváží Rusko. Že? Navíc jsem se dočetl taky na zahraničním serveru, že to obilí, které údajně vyváží Ukrajina, v současné době to bylo na to, jak se odminovávala ta Oděsa, jak ty lodě mohly, aby mohly s tím obilím plout, tak to obilí nebylo ukrajinské, ale dávno, dávno prodané už západním korporacím. Proto kolem toho ta hysterie. Proto kolem, přesně tak. Takže tady, jak se říká, že Ukrajina tam zásobuje, není to pravda, protože Ukrajina to všechno prodala, aby měla na válku. A většina toho obilí šla do Evropy. A většina, ano, přesně tak. Takže když nigerijský prezident na té schůzce v Paříži prohlásil, že jestliže by sankce se stahovaly i na pšenici a na obilí z Ruska do Afriky, takže Evropská unie má za 3/4 roku, maximálně za rok, na svých bedrech 40 až 50 milionů hladových černochů z Afriky, protože bez ruských dodávek by tam byl hladomor. A ejhle, Rusko najednou přestalo být sankcionováno a může to obilí do té Afriky vyvážet. On odmítal Západ v rámci sankcí, nechtěl pojišťovat ruské lodě a takové ty radosti se dělaly kolem. No, zablokovaly se hnojiva, která byla v západních a západoevropských přístavech a mířila do Afriky, takže těch škodolibostí kolem války je mraky. S tím se nedá nic dělat, to prostě ten válka sama o sobě je nekulturní záležitost. Ano, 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 ano. Doprovází to takovýhle zlomyslnosti. To je hrozné. Hele, další věc. Úplně, a platí to už od starověku, že válčící strany v rámci v podstatě podpory obyvatel a podpory a spíš bojechtivosti obyvatel, takže vypouštějí do veřejného prostoru propagandistické lži a řekl bych takové zavádějící informace. A tady to platilo to o válkách všech, které tady byly, ale teďka, Oskare, nezdá se ti, že teď to, co se děje, takže to už v podstatě není jenom válka propagand, ale to je doslova, řekl bych, z té anglosaské strany hysterie. Oni už ti... Dostal do pohybu emoce, že tohle od první světové války se pěstuje psychologie propagandy, která je cíleně zaměřená na emotivní stránku člověka. A pak už ti říkají absolutní pitomosti a když to často opakuješ a řadí se za sebou informace podobného typu, tak lidé začínají věřit, oni nevěří té jednotné informaci, začínají věřit tomu, že ta druhá strana je prostě lidská. Teď musíš odličit tu druhou stranu, jsou to prostě hůnové, bacha na něj, že ho vraždí malý. Ano, ano, ano. Takže Rusové střílejí na ukrajinskou jadernou elektrárnu, kterou mají obsazenou. A nikoho nenapadne proba, proč by to dělali. Jak by to dělali, ano. Vypnou, tak je vypnou a je to ptáka, že nemusíš si na něj střílet, aby případně radioaktivní spadky našel do Ruska. No, prostě. Protože tam panou většinou západní větry, no to je taky, to je přesně tak. A jediný, kdy to má logiku, je, že jedna strana chce, aby ta elektrárna byla takzvaně demilitarizované zóně, aby tam nebyly ruský, ale takzvaně neutrální jednotky a dodávalo se proud na Ukrajinu. No,
To je jediný logický vysvětlení, proč se tam střílí. Představa o tom, že budou Rusové chtít nový Černobyl, aby si zamořili, já nevím, oblast kolem Moskvy, tak to se mi zrovna nechce věřit. No právě, víte, tam jsou takové nesmysly a ti naši novináři to píšou pořád dokola. Sdělají z nás totální blbce a hodně lidí jim to, ale opravdu hodně lidí to baští. Ale to říkal už Goebbels, ne, Göring, to jsou ty deníky psychologa, který Gilbert. Který vyšetřoval Göringa před norimberským procesem a během norimberského procesu. Tam cituje Göringa, který říká, že přinutit lidi válčit není žádný problém. Mimo jiné potřebuješ jim říct, že pacifisti jsou zrádci a že jsou ohroženi jejich způsob života, že je ohrožený. A když tohle to do těch hlav budeš kloukat, ten prostě vem si situaci 30letá válka. Švédové se ženou na Prahu, no, a asi si myslí, že jdou do země husitu, odkud pochází Jan Amos Komenský, to znamená, oni protestanti budou vítaní. No. Jenže od porážky na Bílého hoře uplynulo 25 let a ty jsi tu měl lustrace mezi českou šlechtou, ano. Jsi to měl reprivatizaci majetku, a pak si tu měl obsazení informačního prostoru katolíkama. A za těch 25 let se ty Češi změnili. Ano. No. Ano, oni si opravdu Švédi mysleli, že... Pak trvalo 200 let, než nabrali vlastní dech Češi. Že? No a to je přesně ono, proto taky dneska, když si čtu ty moderní dějepisce a historiky, o kterých jsem mnohdy ani neslyšel a nejenom to historik, tak když tu o téhleté naší české minulosti, tak je mi docela smutno po duši, protože oni z nás dělají, z husitů dělají zločince v podstatě, dělají z nich bandity, Žižka to byl lapka, zloděj a vrah. Přitom vůbec nedávají do souvislosti příčiny. Oni zapomněli, že tady je latinské úsloví casus belli. To je prostě propaganda, ti musí vytrhnout události ze souvislosti, znamená z časové řady a z prostoru. No. A potom už máš jednu tu raketu, která dopadla na Polsko, že, a ty, když si dáš záležet, tak stačí ti jenom naznačit, že to byly Rusové, do toho odpálili a v téhle atmosféře tomu, kde jaký ministr uvěří. A nebo si řekne, možná to je úplná blbost, ale teď bych měl začít hovořit o tom, že Rusko by mělo být potrestáno. Naštěstí pár zodpovědných politiků, v daném případě americký prezident, skladili hlavy okamžitě těmhle těm divochům, kteří nebyli schopni počkat na elementární věcné informace z toho prostoru. To zůstává rozum stát, jak nezodpovědně se chovají ministři zahraničí, obrany, ale i někteří prezidentští kandidáti. Ano, přesně. Neříkám, že by nemělo být Rusko potrestáno, když se dokáže, že úmyslně střílí na Ukrajinu. Ne, na Ukrajinu, na Polsko. Na Polsko. A navíc ta pravděpodobnost byla malá, že? Od začátku byla malá. A ono navíc, já jsem tady měl raketáka odborníka Ivana Kratochvíla, minulý týden, kde jsme se o tom bavili a on nám tady jasně vysvětlil, a to je odborník, on dělal nějakého inženýra, velitele raketového vojska, takže tyto obrané rakety, to nebyla žádná útočná raketa typu Grad. S-300, ano. Takže ty mají dvojí jištění právě proti tomu, aby to spadlo na území, které nechtějí, ty co to vypálili. Za prvé tam je časový spínač, protože to jsou ty protiraketové systémy jsou zaměřené na to, aby sestřelovali raketu co nejblíž u té pozice té obrané raketometu. Takže tam je časový spínač, že když to přeletí, tak se sama ta raketa
zničí. Za druhé, je tam spínač, jmenuje se to Zem-Zem, že když se netrefí, tak to automaticky zamíří to někam, tak se to taky zničí. Ale jestliže tyhle ty dvě rakety tohoto toho systému S-300 doletěly na cizí území, a my víme, že to bylo z ukrajinské strany, a opravdu tam spadly a vybouchly, tak někdo tam musel vypnout, a to říkal Ivan Kratochvíla, to je raketák, vypnout tato dvě ochranná opatření. To znamená, zaprvé, aby se to zničilo po krátkém nebo určitém časovém úseku a aby to vybouchlo neškodně ve vzduchu, kdyby to mělo dopadnout na zem. Jo, takže... já nejsem velký technik, takže já se tolik tomu nevyznám, ale to šlo o starší typ S-300, jejíž dolet byl tak krátký, že nedoletěla by ani z Běloruska, na to, že z ruského území. Toto je každá raketa v tom obraném systému od 200, ty první, počínaje to tam měla zamontované tohle, říkal raketák. Ale ještě by si měli všichni uvědomit, že ty velké řeči o tom, jak zameteme s Ruskem, ta polská protiletecká protiraketová obrana zrovna neobstála. Ano, ano, to je další věc, jak je to možný, že... Povolat, že dodáme na Ukrajinu patrioty. No. Ale víš, co je zajímavé, Oskare? Já jsem čekal, že se paní Černochová, ministryně války... Tak to jsem nečekal, sice, že se omluví. No. To jsem opravdu nečekal. Ne, tak bavíme se o české. To je neskutečný. Neskutečný. No, ale další věc. Z geopolitického hlediska a z svého hlediska politologa nepáchá Evropa rituální ekonomickou sebevraždu tím, že naprosto odmítá všechno, všechny suroviny, které pocházejí z Ruské federace a které jsou pro Evropu de facto nezbytné. A to se nejedná jenom o plyn, o ropu, ale například 90% hliníku pochází z ruských zdrojů. Uvědomují si, Oskare, ty lidi a ti, kteří věří těm letem, že nebudou mít ani své oblíbené pivo v plechovce? Když se podíváš třeba na to zasedání Evropského parlamentu, musím poděkovat Kateřině Konečný, že zachovala tvář české politiky a nehlasovala pro tu rezoluci Šílenou. To vidíš, jak hystericky politici u nás jsou. To samozřejmě, že páchá sebevraždu, ale my přece nebudeme kupovat od nepřátelského Ruska. Tak má to i svoji logiku, když se cítíš ve válce, tak koukej válčit. A když nemůžeš střílet, tak aspoň kopej do kotníku. No ale samozřejmě to je nesmysl. To je pořád přecenění významu Západu a Evropy, že? Svět už dneska funguje jinak, no tak to potrestáš Rusko tím, že to bude dodávat jinak. No, tak to jsme si pomohli, to jsme na tom vyhráli. No, největší sranda je, že jsou tady důkazy na to, že ten slavný velké množství slavného amerického skapalněného plynu, tak ty lodě jezdí do Vladivostoku, kde tam je ten ruský plyn skapalněný, oni ho tam natankujou, objedou takhle ten kus země koule, přistanou v západní Evropě a za tu dobu z toho Vladivostoku do toho třeba Rotterdamu, tak se stane zázrak a z toho zlého ruského plynu se stane ten dobrý demokratický, i když 50-násobně dražší. No. Ale také se nakupuje ropa z Kazachstánu teďkom, jo, přes Turecko, ale to prostě ale na tom je kouzelný, že Evropa sama zavádí sankce i ty způsoby, jak ty sankce obejít. Ano. To obojí má evropské kořeny. Protože samozřejmě co jiné je svatá válka proti Rusku a něco jiné je zisk. A bez zisku se dopředu nedostaneme. A naše ekonomika stagnuje a ruská roste. No, tak to si připadá, že jako měříkové vidění. A vedle toho na to se kouká Čína zhora a rozkvětá. Ano, a Indie taky.
To samozřejmě. Jinak taková otázka mimo, kolik máš v bytě teploty? Jo, Kolik já paní jsem snížil Pekarové? o 2 stupně jsme snížili, ale to ne, v závislosti, já nevím vůbec, já se přiznám, že mi přišel výměr nových záloh No. a při svém vzdělání já jsem to nepochopil. Já se ti přiznám, že nechápu, který z těch čísel bych měl platit. Tam jsou 2 čísla na papíru, pak mám na internetu ten svůj vlastní účet u elektrické společnosti a tam je zase jiný číslo. No, tak. Já se nechám prostě překvapit, kolik si stáhnu, pak budu vědět, kolik platím. To jsou záměrně nečitelný vyúčtování. Ano, a nepochopitelný. Já mám, já mám při mnohé... Při vzdělání, já fakt nevím, to bych se tomu musel intenzivně věnovat. Co mi je pro... To bys to musel naštudovat. Naštudovat, no, ano. Tam já jsou teda, 4 typy. Já tomu taky nerozumím. Proč já bych to měl studovat? No. Oni mi mají napsat, berete tohle a cena bude taková. Ale ne, oni napíšou. A pak můžou ti nauštovat cokoliv a říct, teď my jsme vám to psali. Možná no, to přesně tak. No, jinak, ať mají všichni a paní Pekarová, ať má stek. Já, než jsme šli teďka vysílat od 19 hodin, tak jsem přikládal do krbu a koukal jsem se na toploměr. No. A ten teploměr nám ukazoval 25,5 stupně. To je, dá, jo, je, takže to je, my máme to teplo, na jaké jsme zvyklí. Když jsi tady použil to jméno, představ si, co dneska reprezentuje v zahraničí strašný. Předsedkyně poslanecké sněmovny, no. Šéf senátu, ministr zahraničních věcí, ano, ano. Ministryně obrany, předseda vlády, a no, marná sláva prezident. Jeden lepší než druhý. A marná sláva i prezident. Nemluvě dnes... už o ministru no, vnitra. No, ten, no, prostě ten obraz České republiky, ten úpadek české politické kultury, ten je tak markantní. No. Tak zoufalý. To propadáš bez naděje. Já když jsem teďka četl poslední prohlášení našeho ministra zahraničí, já se teda vůbec divím, že ho Zeman jmenoval nakonec. Kdyby si postavil hlavu, kdyby to byl onen starý Zeman, no, to už tak by si postavil hlavu a zkrátka by ho debenoval a Fialovi by nezbylo nic jiného, než tam dát někoho jiného. Možná by byl stejně blbej, to je jedno. Ale víš, na koho jsem si vzpomněl? Na Bohuslava Chňoupka. No, tak to byl aristokrat, že? Ve srovnání s tím. Jo. A na jeho zahraniční politiku. No, samozřejmě. To byl ještě člověk, který uměl číst a psát. Že? Ano, to, ano, že? Ano. A přemýšlel mozkem. No. Ne, je to... Je... Můči němu mít jakékoliv politické výhrady, ale byl to vzdělaný chlap, že? Kultivovaný, že? Který se zajímal o problémy a nehonil jenom kariéru, aspoň něčemu odán, že? Tyhle ti, co všemu se odání. To Oskare říkám a nebyl jsem příznivec KSČ tehdy, jo, ale snažil jsem se být objektivní a musel jsem uznat, že ta zahraniční politika byla na určitý úrovni. Takže je to opravdu hrozné, co nám teďka vládne a naprosto se divím lidem, kteří to zvolili. Jo. A tak jo, to je kouzlo, víš, oni to nezvolili, tohle nezvolil nikdo. Tohle jsou kuloárové dohody po volbách. Protože najednou vidíš, že nemáš vlastně koho do nějaký funkce za TOP 09 posadit. Nemáš. No nemáš, ano. Za Piráty koho tam dáš, no. A když vytvoříš koalici, tak musíš ji nějak reprezentovat. Takže na topku zůstala poslanecká sněmovna, no a poslanecká sněmovna má tuhle tvář. No tak ona to je trochu tak, že ona, jak ta Richtrová z Pirátů, tak paní Pekarová z topky, když jí bylo nabízeno, a to vím, že jí bylo nabízeno ministerstva, tak obě dvě tyto osoby, tak, protože dám jim říkat nemůžu, tak osoby, tak to odmítli, a to udělali dobře, protože by to naprosto, ale naprosto nezvládli, no tak se uchytili ve vedení sněmovny za ministerské platy, samozřejmě bez odpovědnosti, a můžou tam pronášet ty svá kliše a keci.
Teď je to něco hrozného. Český je ústavně vyšší činitel než nějaký ministr. Že? A ještě navíc, je to třetí nejvyšší ústavní činitel, předseda sněmovny, ano. Je to hrozný. No nic, to jsme odbočili, ale ještě by mě zajímala jedna věc. Naši páni ministři, ale i odborníci, já jsem tady měl včera Vladimíra Štěpána, tak letošní zimu bychom měli bez těch ruských zdrojů jakž tak přežít, to Oskare. Ale, jak říkají Němci, unzo weiter, a co dál? Jak to bude příští zimu? Čím díl to bude trvat, tím hůř pro nás. Jenže tady nebude přibývat plyn, elektřina a ropa, ale podaří se dobudovat tu infrastrukturu dodávek na Dálný východ, do Číny, do Indie a v ten moment pro Rusko bude drahé, to tak říkají, převexovat zpátky na západ. Ano. Přesně tak. A my to teda budeme nahrazovat dovozem ze středního východu, se kterým máme čím dál horší vztahy, že? Líbí se nám tuhle Turci, tuhle Iránci. Ten světový trh má v podstatě pár rezerv. Že? Američanům se podařilo rozhádat s třemi velkými ropnými mocemi. Iránem, Ruskem a Venezuelou. A navíc? Jsou na ošklivci a pak se divíš, že máš drahý plyn a drahou ropu ve světě. No. A ještě navíc tady urazili i katarského prince, že jo? Tak to už jsou drobnosti, když se podíváš na to, kdo to dělá. No, Irán dneska pomáhá Rusku ve zbraně a Američani musí zoufale se snažit urovnat si mezi tím nějak tu dohodu o jádru s Iránem. Ano. Protože jinak nedostanou iránskou ropu a iránský plyn na světový trh. Je to opravdu svět na to, ale my se k tomu ještě dostaneme. Oskare, máme před 20. hodinou, to bude přestávka. Vážení přátelé, posluchači, já mám za povinnost vám oznámit, že můžete psát na pana profesora Krejčího dotazy, připomínky na telefon 731 727 56. Od 16:15 budete moct i volat. A druhá věc, v sobotu za dva dny, tedy 26. o 14 hodin, je manifestace na Letenské pláni. Trimuda by měla být naproti domácímu sídlu ministra Rakušana, kde budou vysvětlovat skuteční odborníci bez politických ambicí, jak by se mělo postupovat, pokud by tady byla správná pročeská vláda. Bylo by dobré, aby všichni, kdo máte možnost, tam byli, přišli, podpořili, protože čím víc lidí na těch manifestacích, demonstracích a shromážděních bude, tím víc budou mít ti vládní pánové strach. Takže to jenom jsem chtěl na závěr a omlouvám se tobě, Oskare, ale je potřeba, aby to lidi věděli. Není třeba se omlouvat. Protože jsou snahy to zase rozdělit a roztrhat tu jednotu toho národa a to by byl konec. Takže, Oskare, díky. Zůstaň, prosím, připojený. Já teďka tam dám pár písniček a ve 14:09 se opět uslyšíme a budeme pokračovat povídání, ano? Zatím. Máme po přestávce a volám pana profesora Oskara Krejčího. Oskare, slyšíme se? Jsem na drátě. Tak ještě jednou dobrý večer. A já bych se tě ještě chtěl zeptat, než dáme prostor posluchačům, na tvůj pohled na jednu zásadní otázku. A to postoj Evropské unie a Spojených států. Mně to připadá, že všechno to, co teďka dělá Evropská unie, má jeden jediný cíl a to je ovládnutí ekonomiky Evropské unie,
Spojenými státy. Takhle, tohle to je téma, který bych potřeboval empirický rozbor. Proč to říkám? Ono se často povídá, že cílem Spojených států je likvidace evropské ekonomiky. Mně se to nezdá, protože co je to dneska evropská ekonomika? Tam tady ty vlastnické vztahy uvnitř evropských podniků jsou natolik komplikované, že ty nevíš, co z toho patří Evropanům a co z toho patří Američanům. Ano. Kam jdou zisky z těch velkých koncernů nadnárodních monopolů, do kterých bank a komu ty banky patří. To je dneska tak promíchané, že bych řekl, že to jsou příliš spojité nádoby na to, aby si Američani mohli dovolit nějakým způsobem likvidovat evropskou ekonomiku. Něco jiného ale je, že zahraniční politika, a to i ekonomická, Evropské unie přizpůsobuje americké strategie. Tím myslím strategii, která je sformována za oceánem, bez práva diskuze, že Evropská unie se nějak na formování této strategie nepodílí. No a pak už se dostávají do pohybu emoce a hysterie a všechny tyhle ty radůstky. Takže Evropa má tak právo akorát přicházet s iniciativou v oblasti Green Dealu a tím končím tlámání, ale postoje k jednotlivým regionům, postoje k jednotlivým problémům, tak ty jsou striktně koordinovány, nazveme to velice eufemisticky, koordinovány se Spojenými státy. Včetně kádrové politiky, protože se podívej, jak se chodí z postu na posty v Evropské unii byrokracii. No, proč tam taky o tom hovořím? Protože v podstatě firmy, evropské firmy už ohlašují, a včetně českých některých, že kvůli těm drahým energiím, které tady v Evropě od toho roku budou, a bude to strašlivé, tak budou odcházet do ciziny, včetně Spojených států, že budou obcházet i do Spojených států, to je jedna otázka, proč tomu tak je, i do Spojených států, no, asi kvůli ty levnější energii, no, ale stejně i tak, oni tam mají hodně přísné ty podmínky. Problémy s energií mají nejen Evropané, ale i Spojené státy, akorát, že jsou v řádu trošku nižší, ale ve srovnání s tím, jaký ceny tam byly, já nevím, před 10 lety, ty dnešní jsou pro ně katastrofální, pro Američany. Ale máš pravdu, že jsou výhodnější než pro evropské firmy, takže Volkswagen říká, že bude převádět do dvou zemí, že? Do Spojených států výrobu a do Číny, hlavně do Číny. Ano, hodně. Čína je hodně veliká, je hodně exponovaná. Protože to je úplně jiný trh, to pořád, vždycky říkal jsem studentům, ještě když mě poslouchali, tak jsem říkal, vymyslíte aplikaci do mobilu, každý, kdo ji chce používat, vám zaplatí $1, tak půjdete s tou aplikací radši do Spojených států nebo do Číny. A ten čínský trh je poněkud větší než ten americký. A když děláte dramaticky víc, tak Spojené státy, kolik to je pětina obyvatel, že Čín. Ano, asi 370 milionů v Spojených státech a Čína už má 1,5. Tam je 400. Říká se, demografové OSN hlásí, že letošní rok by měl být zlomový. A od letoška by měl už začít buď stagnace, nebo přímo pokles počtu obyvatel. Když ty modely, které jsou rozpracovány demografické pro Čínu, jsou některé růstové, některé pokles. A nejpravděpodobnější vývoj do konce století by měl počet obyvatel Číny klesnout o 400 milionů. To znamená zhruba na 1,1 miliardy. To je jiný model rodiny tam nastupuje. No, ale zase to mohutně dohání Indie. Samozřejmě, ale teď si vezmi ty sociální souvislosti. Jo. To znamená, já nevím, bytová výstavba, jestli Čína zajistí, a na tom pracuje velice intenzivně, kvalitní bydlení pro většinu obyvatel, jestli bude pokračovat urbanizaci a pak ti klesne počet obyvatel o 400 milionů, no, bude to strašně zajímavý vývoj. To znamená, všechny ty otázky, které dneska s obtížema Čína řeší a vyřeší je sociální, by měly být na konci století snadné.
400 milionů, to je i na Čínu hodně. To je i na Čínu hodně, ano, ano, ano. Co jsem to chtěl ještě říct, zvrátím se do Evropské unie. Každý nový kancléř, ať to byla Merklová, když byla po každé zvolena do funkce kancléřky Spolkové republiky Německo, teďka i Olaf Scholz, tak první návštěvo, kterou musí dělat, tak je Washington. Tvrdí se, že se musí jezdit pro notičky Spojených států, protože Německo je neustále ještě de jure okupovanou zemí Spojenými státy. Takhle, já si myslím, že to není dneska otázka nějakých papírů, nějakých dohod, nějakých povinných podpisů a slibů, jak se někdy říká. To jsou podle mého názoru konspirační teorie, ale ta vazba na Spojené státy, ta je pěstována, tak řekněme, od vyšších středních kádrů. Že? Mm-hmm. O tomto propojení se Spojenými státy, s prací, s provářských služeb, nejrůznějších kurzů a anglosaského vzdělání těch klíčových politických hráčů. Když se podívej na životopis Uršuly, to je dneska aristokracie pěstovaná v anglosaské bavance. Ano. Tam to potom jde tak trošku samo, abych tak řekl. Ale ono to, čemu se říká v Americe Deep State, ono to funguje. Podívej se, když se vybíral zatím poslední britský premiér, se říkalo, že Johnson má šanci, přiletěl, někdo mu vysvětl, ať se do toho neplete, a když si slavný Johnson stál se a druhý den si o něm nevěděl. Ano, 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 to je pravda. No to tak ona pára nad hrncem. Takhle to funguje. Ona tam byla vybraná, paní Trasová, no ale ta se díky tomu teroristickému činu na Nord Stream 1 a 2, tak se stala premiérkou v celé historii Velké Británie s nejkratší dobou působnosti. 46 dní. Aha, ale tak nebudeme jí ani přát, ani závidět, protože tak takový je život v politice. No a naběhla si na vidle. Prostě, no, když se dostaneš, dokud se pohybuješ na těch pozicích, jako ministerstvo zahraničí, ministerstvo vnitra a tak dále, tak děláš politická rozhodnutí, už důsledky se projevují buď okamžitě, a nebo až se strašně dlouho. A ty okamžité se dají v zásadě napravovat. A když ale jsi na pozici premiéra a zodpovídáš za ekonomiku a vůbec tomu nerozumíš, případ, tak ta rizika, že neustojíš ani 2 měsíce, je za velká. No, mně to taky není jasné. Jestli se pletu, tak mě prosím oprav. Já mám takový dojem, že OSN uznalo jednolitost Číny, to znamená včetně Tajvanu. A Tajvan, to byl Chiang Kai-shekův ostrov, že jo, co si budeme povídat. A tam je v podstatě velký tlak na to, aby Tajvanci se bránili tomu, aby spadli pod Čínu úplně. Naopak Čína je varovaná i Bidenem, že pokud by chtěla Tajvan k sobě připojit násilně, takže by to vyvolalo válku v tom Jihočínském moři. A ten Tajvan, to je poměrně malá ekonomika, ale Česká republika se na ní orientuje. Nejdřív tam byl Tajvanec, jak on se jmenuje, pěkný skoč, vystačil. A teď tam pojede další skvělá politička, paní Pekarová. Předtím už se postaral o to, že jsme přišli o veliké peníze z Číny zásluhou pana primátora Hřiba. Co to vede ty lidi k tomu, že tak velikého obchodního partnera, jako je Čína, že záměrně provokují a orientují se na poměrně malý ostrov Tajvan? O to, oni tomu v první řadě vůbec nerozumí, jo? To je jedna věc. Druhá věc, nezapomeň, že teď, jak se setkal Xi Jinping a
John Biden na G20, tak Američani potvrdili, že jsou věrní politici jedné Číny. Ano, ano. Tam je to rozehraný na to, že prostě okopáváš kutníky Číně, o nic jiného nejde. A zase podařilo se Američanům tam vypěstovat novou generaci Číňanů na Tchajvanu a jejich část se pokládá za Tchajvance, nikoli v Číňany. No, to znamená, ne domorodci, jo, to ne, ale ty Číňani, kteří se tam za ty letoucí několik staletí nastěhovali a hlavně přišli s Čankajškem po 48. 49. tak a v 50. No, tam se táhli dlouho, tak ty miliony, tak ty samozřejmě se cítili Číňani, ale jejich potomci, část těch potomků už nevolí Kuomintang, ale volí tyhle ty nacionalistické strany, které dneska tam mají prezidentku a vládnou. Ale Kuomintang, ten Čang Kajškův, nebo Popos Čang Kajškovský, tak ten drží politiku jedné Číny, samozřejmě. Akorát by chtěl vládnout sám tom Pekinu. Takže taky není asi možné, takže se to celý komplikuje. Tady jde o to, aby ta část těch nacionalistů, takzvaných na Tchajvanu, tu situaci příliš nekomplikuje. No právě, já tak, teda... Zdávají politiku jedné Číny a to... Takhle, když se ptáš na ty naše divochy, existuje politická psychologie a jeden z nejzajímavějších předmětů, který politická psychologie nabízí, je studium politického vůdcovství. Co ty lidi vede k tomu, aby se vůbec dali na politiku, no, aby se dali na to řemeslo. A ty první výzkumy, ty byly dělány jako psychoanalytický, to Freudovci, že? Tak ty přišli z teorie, že většina politiků má takzvané grandiozní já. To je nabubřelé sebevědomí, které vede přesvědčení, že oni jsou povoláni k tomu, aby se řídili. Že? Tak když ti řídí vesnici a má bezprostřední odpovědnost za to, jestli se tam postaví most nebo opraví silnice, tak je to něco jiného. Ale když si se nedočá ministerstva zahraničí a vykřikuješ do světa nějaká hesla, že? Tak ten bezprostřední dopad není velký a ty si připadáš strašně důležitý. Nemůžeš nadávat na čínskou politiku učit Tchajvanu. A že jim budeš okopávat kotníky tím, že budeš jezdit a jim se to nebude líbit. Tam jsme veliký, když se kvůli nám musí celá Čína, se náma musí zabývat. A to jsem jenom primátor. Teď si představte, že bych byl ministr nebo dokonce prezident. Ano. To je to grandiozní, ano, to je to, co je k tomu mene. Ano, to je ale... asi dobře, to je hodnocený. Další takovým problémem, co mi není jasný, teda z hlediska logiky normální, tak je to neustále vyvěšování vlajek Tibetu na samostatnost Tibetu a já nevím, co ještě, a přitom my víme, kde se o to zajímáme a čteme ty materiály, tak v podstatě ten Tibet si tom, myslím, že v 53. roce, co ho obsadila Čína, tak ti lidé si tam v podstatě šíleně oddechli, protože tam vládlo otrokářství, středověké otrokářství, včetně sekání rukou a já nevím, dávání doklad a do všelijakých těch, takže to tam teďka není, to za prvé, za druhý se tam šíleně zmodernizovala za to období v podstatě celá ta infrastruktura, tak co vede ty naše šílence, jako je pan Kalousek a já nevím další, a ten, jak se jmenuje, ten pseudokněz Halík, že tak prosazují toho exilového Dalajlámu. Ale tam je to samozřejmě to záminka. Oni potřebují nalít si nějaký klacek na Čínu a pracují s tím, že většina lidí té situaci nerozumí a fandíme automaticky tomu slabšímu. Takže si tu vytvoříme
pocit křivdy Číňanů na Tchajvancích, pardon, na Tibetanech, tak samozřejmě ta tendence fandit Tibetanům je jednoznačná. Takže když už začneme od začátku, dobře, tak přejme Tibetu samostatnost a proč nemůžeme přát samostatnost Havaji? Ano. Přece královna, kterou Američani svrhli a připojili Havaj k USA. Přesně no? Tak, ano. Věšujte vlajku Havaje. No? A hned vedle té tibetské věšujte. Když vám teda záleží na sebeurčení. Řekněme domorodcích. Proč v Havaji se nebouří a někteří Tibetani se bouří? Mimo jiné proto, že těch Havajanů toho původního obyvatelstva tam dneska strašně málo. No? Ve srovnání s tou náplavou a těch kmenových Američanů, to znamená Bělochů a Míšenců a Rismánců, to znamená ostrovně původně obyvatelstva, je tam dramatická menšina. Proč se podařilo připojit Američanům stejným způsobem Filipíny? Ano, a ty se taky snažili o Filipíny, ano, ano, ano. Se pokoušeli o stejný model jako na Havaji, ale nikdy nepřičíslili původní obyvatelstvo. Dokonce tam kvůli tomu válčili. No samozřejmě, ano, ano. To skončilo až v pádem Japonců. Jo. No a v Tibetu samozřejmě ta populace, dneska už ani Američané radši neuvážejí ty čísla, protože tam jestli tam 90% Tibetanů, tak podle mého názoru to číslo je ještě podhodnocené. To znamená, ta vrstva těch Číňanů je tam mnohem menší než nějaký vrstva Američanů na Havaji, dramaticky. Ale myslím, že se trošku mýlí, že ona historicky chvilku byl Tibet součástí Číny, chvilku nebyl. Ano, ano, vím. Dneska máš samozřejmě jednoznačně pravdu v tom, že ty investice 90%, no, řekněme zase 90%, to nepřeháním, 90% investice financováno z Pekingu. No, myslím, že se trošku mýlíš v tom, že to původní obyvatelstvo bylo velice silně indoktrinováno buddhismem. Tam ty buddhistické sekty mezi sebou válčily stejně jako politické strany, že u nás, nebo válka růžích v Anglii, tak takhle se tam válčili zase buddhisti. Teď tam přijde Čínská lidová osvobozenecká armáda a začne tam zavádět socialismus. Takže to je buddhistická země a ty si ze středověku dávalo rovnou nějaký vrcholný novověk. Tam si vyvracel otroctví a nutili třeba Tibet ke gramotnosti. Jedna z věcí, která dělal Sovětský svaz ve střední Asii, ale v Rusku a na Ukrajině, gramotnost. Toto, že začali dělat Číňani, jo? Zavádět lidi, ať umějí číst a psát. Jo? Jenže kdo tam mohl učit? No, tak to byly samozřejmě mniši. Ty šli učit, to znamená šli mezi lid a samozřejmě se jim nijak nechtělo z toho svého podobného života. Takže učili a zároveň kázali protivládní věci. V té době byl Dalaj Lama vysokým funkcionářem v Pekinu. Ano, vím. A taky to poslední povstání, ke kterému se obracejí tyhleti čeští Tibetané, tak ty provozu, ty prostě nedělal ten lid v Lhase, ale dělali to mniši. No samozřejmě to dělali mniši. To je další omyl těch revolucionářů čínských, kteří tam přišli, tak pomůžeme rolníkům proti těm jejich utlačovatelům. Jenže Čína je země, kde snad bylo nejvíc rolnických povstání v dějinách a Tibet je země, kde nebylo žádné povstání. Ano, ano. Jo, protože tam ta indoktrinace má úplně jinou sílu. Takže ty rolníci na to příliš moc neslyšeli, na tu socialistickou koncepci. A řekl bych, že ty čínští komunisti neuvěřitelně uspěchali a to povstání vlastně zavinili. Pokud vím, tak jak moc se tomu, tak Čou En-lai se strašně zlobil na ty svý soudruhy, který takhle v tebe to spackali. Že? Ale když se budeme mimochodem bavit o geopolitice,
ta představa, že se nějaký stát řekne v oblasti, kde pramení jeho největší řeky. Ano. To ani náhodou. Ani náhodou. Takže bychom to sebe vyctili. Ale není k tomu důvod provolat. Díky Číně Tibet má obrovský skok civilizační. A to, že z toho pár novinářů a hollywoodských scénaristů chce být skanzen, to ještě vůbec neznamená, že ty Tibetané chtějí ve skanzenu žít. No, nechtějí. Tohle je známý z Nepálu, tam nikdo nikoho nenutil, aby změnil životní styl, že? A tam nebyla žádná kulturní revoluce, když už tam se marxisti taky vládnou, ale před 50 lety, když se tam přinesl do rodiny transistorový rádio, tak ho nevyhodili kvůli starým zvykům. Samozřejmě si ho nechali. Ta civilizace má svůj kouzlo. Takže představa o tebe to jako skanzenu, anebo že tam bude Indiana Jones jezdit a objevovat tam nějaké úplné Tibetany, kteří přiletěli z vesmíru. Ano, ty původní árijce německy, že jo? Ty tam hledali. Přímě si ale taky, že teď Tibet byl potlačený a nastoupil u Ujguři, že jo? Teď už se mluví o Ujgurech a zapomněli jsme na Tibetaně, ale přijde ten termín a vyvěstí se zase vlajky. Ano. Nevyvěstí, tak bude na Voškvěc, dobře, vyvěšujte a dejte k tomu ty havajský. Žádnou havajskou vlajku, já teda, abych se tím přiznal, tak ani nevím, jak vypadá. Jestli vůbec ještě nějakou mají, nebo měli, nevím. Já myslím, že 100 let po připojení k americké kongrese královně, která byla tím už mrtvá omluvila. Ano, to jsem viděl tu fotku, to je poslední havajský královny, ona byla strašlivě tlustá. Ano, to si pamatuju. Ne, že bych fanděl monarchistu, ale když chcete vyvěšovat tibetskou vlajku, nezapomeňte na Ujgury a Havajce. Ano, dobře, dobrý nápad. Tak mám tady otázku. Dobrý večer přeji, skvělý pořad. Otázka hostu. Dají se odhadnout kroky NATO a Evropské unie v případě ruské ofenzivy? Děkuji za odpověď. Ptá se posluchač Vojta. Takhle, my nemáme vůbec žádné informace ze zákulisí. To, co zaznívá ze Spojených států v posledních dnech z okruhu vojenských, je najděte nějaký kompromis. To znamená snaha tu válku zastavit. To je cítit od vojáků, samozřejmě ne od ideologů. Ta ruská ofenziva, ona už vlastně probíhá, že to bombardování Ukrajiny ti vlastně, co má vlastně za cíl. Tak může se říkat, že chtějí přinutit Ukrajinu k jednání, no dobře. Druhý cíl, který se nabízí, je, že vyčerpá štýl ukrajinské armády bojící na frontě. A třetí cíl je trestat za nějaké příliš ostré útoky ukrajinské armády. Na Kerčský most, na Černohorskou flotilu, teď to bylo na to severní pohraničí, že, ruský a tak dále. Takže pokud, když něco takového Ukrajinci udělali, tak přiletěly rakety. Které z těch cílů platí? A nebo všechny tři? To je čertví, že? Ale chci říct, že ta ofenziva už probíhá, ta ruská. Protože ta devastace ukrajinského týlu, ta válka má jiná pravidla, než jsme zvyklí. Ta situace na frontě se stabilizovala, to znamená, ani jedna strana dramaticky nepostupuje. Když se podíváme na tu oblast Doněcka, tak vidíme mírné a Luhanska mírné postupy ruské armády. Podařilo se teda už poslat ty nové mobilizované na frontu. Znamená ta původní číselná převaha
Ukrajinců se vytratila. Odhadem bych typnul, s obou stran máme dneska tak v těch několika řadách na frontě, tak máme s obou stran kolem 500 tisíc válků. To je něco úplně jiného než válka v Iráku. Ty výhody, které měla Ukrajinci při ofenzivě Bucharkova, to znamená velice mobilní automobily s těžkým kulometem, které pronikaly těmi dírami v linii obrany nebo v linii fronty ruské do týlu ruských vojáků, tak tyhle ty manévry už nejsou možné právě tím zahuštěním fronty, protože ty pick-upy likviduješ velice snadno, akorát tam někdo musí být. A když se ti dostali do týlu, tak si musel stáhnout vojáky, protože když si vezmeš ruské dějiny, tak ty nejlepší vojevůdcové vždycky šetřili lidskou sílu a vydávali radši prostor. Že? Vydáš do rodinu a Moskvu, než by si zničil ruskou armádu. Ano, ano, přesně tak. No tak rodina byl v Kutuzov de facto donucel Alexandrem III. No, dopadlo to, jak to dopadlo. To znamená, to Rusko prožívá, pokud jim, velkou depresi z toho ústupu od Chersonu. Ano. Ale ta obrana na Donu je dneska tak strukturovaná, že se mi nechce věřit, že by po linii pobřeží mohla Ukrajinci postupovat dál. Museli by ze severu útočit, ta fronta je jako prohnutá, to takový holo, by museli ze severu zautočit, ale tentokrát už jsou ty Rusové připraveni. Obě strany zásobují internet videí z fronty. Díval jsem se asi před týdnem na ruský u Bachmutu, tam mírně postupují Rusové a vojáci, nevím, jestli to byl ruhanští nebo doněcí, tam obsazovali nějaký bunkr, který tam byl velmi dobře udělaný ukrajinský bunkr, a teď, aby ty ukrajinští vojáci vlezli a vzdali se. A to tě jako člověka, jako Slovana, jako Čecha, bolí srdce, když vidíš, jak tam volají do těch bunkrů Rusové, mužiky pád na mu. Ano. Rusky je vyzývají, aby vylezli. Oni rusky, ty Ukrajinci odpovídají, protože jsou tu taky na půl Rusové. Ano. A pak tam spolu sedějí u toho bunkru. Ty ukrajinští vězni mají zavázané oči a společně pokuřují cigarety. To by včera zdal z takovýhle války. Ano, přesně tak. To je přesně to, co oni chtěli, aby Slovan zabíjel Slovana. Ale my jsme neodpověděli, nebo respektive ty si neřekl, co si myslíš, že by byly další kroky NATO. Já si myslím, že ne, že NATO po téhle chvíli nemá jak už zesílit tlak. Protože když se podíváš třeba ty dodávky Leopardů, tanků německých, no tak jdou, že jo, ale to jsou kusové dodávky. K ním nemáš servis. Jo? To je něco jiného, když ti vypadne, já nevím, se rozpadne pás na sovětském tanku, tak k tomu máš opravárenský závody na Ukrajině. A ty Leopardy vozejí do Běloruska. No. Do Běloruska, do Pobaltí. Do Pobaltí, aby to tam mohli opravit. Jo? A to ještě když vycvičíš posádku, to ještě vůbec neznamená, že k tomu máš servis. No. Tam už není co dodávat. Jo. Ty sklady už jsou vysátý a obě strany počítají s možností velké války. To voják musí s tím počítat. To znamená, i Rusové mají značnou část armády v rezervě pro případ, že by ta válka vypukla. To znamená, nejsou na obojích na Ukrajině. A to tež musí si udělat na to. No. Nemůže si vyprázdnit na Ukrajině všechny sklady. No a co říkáš na to, že chtěli Poláci, oni to teda Američani zarazili, respektive vedení na to, tak chtěli udělat takový odřad vlastní mimo součástí NATO, i když jsou členy NATO, a poslat tam vlastní jednotky. Mimochodem Poláků tam je v těch kyjevských jednotkách vojenských, tak je tam největší počet na 14 000 dobrovolníků.
No právě tak to jako představa, že tam půjdou oficiálně, no proč by tam chodili oficiálně, když tam už dávno neoficiálně jsou. No. Také někteří ruští blogeři, když mluví o bojích Rusů s těmi na západě, tak neříkají s Ukrajinci, ale s jednotkami NATO. Ano, ano, ano. To... Tak, máme tady telefonát, já ho vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapalé, zdravím váženého hosta, pana Krejčího. Dobrý večer. Dobrý večer. A chci se zeptat, my tenkrát před druhou světovou válkou jsme měli jako Češi skoro dobudovaný pevnostní jako obranný systém. Měli jsme skoro 300 tisícovou armádu a nebránili jsme se, jo, nebo prostě víme, jak to dopadlo. Ale s čím chtějí dneska tyhle váleční štváči z pětikoalice válčit? Vždyť my máme 20-tisícovou armádu, je to nějaký expediční sbor, který bojuje za cizí zájmy ještě bůh ví v jakých zemích. A když nemají ani policii, když tady chodí, že schání policii a čím se chce tato naše válečná banda bránit, to by mě zajímalo. A děkuju za krásný pořad a mějte se moc hezky a přeju všem prostě výdrž a pevné zdraví. Díky. Děkujeme a taky přejeme. No, což já jim taky nerozumím, se přiznám, protože v podstatě se chovají jako každá normální byrokracie. Pokládají se za důležitý a chtějí víc a víc lidí a víc peněz. Ta otázka, jestli ta armáda je použitelná v moderní válce, no tak podle mého názoru, budeme-li za moderní válku pokládat něco podobného, co se děje na Ukrajině, tak ta armáda naše je samozřejmě nepoužitelná. Nepoužitelná. A to i na bojích, pokud jde o boje na českém území. Ale já jsem hluboce přesvědčen, že žádné vojenské nebezpečí nám nehrozí, kdybychom se chovali zodpovědně a tak nebudeme armádu, ale budujeme kvalitní diplomaci. Když vybudujeme armádu, tak nikdy nebude na úrovni armády Ruska, ale ani Ukrajiny, ale hlavně Německa. To je ta předválečná situace. Já jsem samozřejmě proto, aby se Československo bránilo před Hitlerem, ale my bychom prohráli. My bychom prohráli. Jediný výsledek by byl, že bychom měli mrtvé hrdiny a možná mezi obyvatelstvem zbraně. Ale dopadli bychom stejně jako Poláci, nebo ještě hůř. Ano, No. měli bychom dopadli, když jsme vyhruženi než Poláci a Poláci měli percentuálně nejvyšší ztráty ze všech států zúčastnivších se druhé světové války. No. Jo. Takže, anebo Jugosláci, ty bojovali velice statečně a Ano. stejně by nevyhráli, kdyby spojenci nepostupovali proti Německu. To Tak. znamená, my nejsme schopni postavit armádu, která by řešila krizové situace vojenskou silou My proti jsme Rakousku, příliš malí, proti ano. Slovensku, no to je nesmysl. Potřebujeme kvalitní diplomaci a ne, podle mého názoru nepotřebujeme tak armádu jako nějaké ministerstvo pro mimořádné záležitosti, které bude mít sklady, kde budou roušky pro případ pandémie sakra a která budou schopni, kde budou ženijní jednotky, které ti zasáhnou v případě velkých požárů, tamhle někde v Krkonoších, anebo v případě záplav na Jižní Moravě. To potřebujeme. To potřebujeme. Velkou armádu nemůžeme vybudovat. Nemáme na to demografické podmínky a nemáme na to ani zbrojní průmysl. Ani dostatek lidí. A samozřejmě. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, a vážený pan host Klečí. Prosím vás, já jsem poslouchal vaši četbu knížky o Norimberském procesu a byla tam cítit, jako museli ty vězni mít beznaděj v tom koncentračním táboře, když je ty nacisti ničili. A mně to teď připadá, že my jsme vlastně možná, že to třeba není tak srovnatelný, ale že nás ty věci ohledně energií a takových, jsme taky v zoufalé situaci, že vlastně nevíme, co bude do budoucna.
jo, že to vlastně nezvládnem, teď máme vlastně nastavený topení všechno na tyhle ty energie, klasický plyn a to. Rozumím si, že jsme v tom beznadějným pocitu, možná, že to ještě halda lidi neuvědomuje, ale je to teda šílený, jak to zvládnem a že opravdu možná o ty baráky přijde. Ano. Takhle, je to depresivní, je to velmi depresivní situace a média se chovají samozřejmě nezodpovědně, protože v rámci prodeje dramatických zpráv tu hysterie ještě navyšují. Nikdo nevíme, jak ta zima bude vypadat. Je třeba připravovat se na špatný, ale vzájemně si pomáhat, jenže to nikdo nepěstuje. Že? To vám pošlou výpis z energetických firem, kterým nerozumíte a do toho vám média budou říkat, že jsme připraveni a všichni víme, že nejsme připraveni, protože ty zásobníky nepatří státu, ale patří soukromým firmám, který to prodají za nejdražší peníze. Jasně. A když to vláda zastropuje, tak to udělá tak, že těm firmám za vás zaplatí dorovná tu cenu a kde ty peníze vezme. No potom z vašich daní, že? Takže to je jenom odklad platby. To je samozřejmě kuzoufání s těma lidma. Ale nepropadá panice. A začít se zvykat, že v téhle situaci si lidi mají pomáhat. Takže to je problém české levice. Že? Česká levice neošetřuje raněné, nepohřívá mrtvé. Pořád rozdrobená. Bývávaly doby, kdy levice dokázala nejen budovat odbory a tělovýchovné organizace, ale i družstva, že? Prodejní, výrobní. Jedna z největších chyb, která se stala v době privatizace, a já to pokládám i za svoji osobní chybu, protože jsme byli velcí přátelé s Františkem Trnkou, to byl šéf zemědělské strany, bývalý ekonom ve Slušovicích, a my jsme měli teda říct, vemte kuponové knížky, dejte je do našeho fondu, my nakoupíme zpracovatelský průmysl. No, a to nás nikoho nenapadlo. No, aspoň takhle bychom mohli připravit se na obranu. No. To všechno je rozkradený, no, a vláda se chová tak, jak se chová. Jenom k tomu, co jsi říkal o tom, že to je v podstatě, když to někdo zaplatí, třeba stát, takže to je jenom odložená platba. Já teda musím, vzpomněl jsem si při tom, co jsi říkal na slova Winstona Churchilla občanům Velké Británie, poté, co už ho znova po válce nezvolili do čela, a dokonce ho musel jako designovaný premiér odejít z postupimského jednání v postupimi, a nahradil ho potom nový prezident, premiér, tak on prohlásil, stát vám nikdy nic nedá. Všechny peníze, které vám poskytne, vám předtím z vašich peněženek sebral. A je to pravda. No, dneska už to tolik pravda není, víš, protože stát je schopný se zadlužovat nekonečně. To je ten problém. No jistě, že jo, ale stejně ty splátky, ať už budou jakékoliv, tak budou platit lidi ze svých daní, protože stát nemá jiné peníze než daní. A nebo se zbankrotuje. A nebo se stane Argentina, že jo? Nebo Řecko. No a nebo bude válka. A nebo bude válka. Ano, ano. To jsou ty hrozný scénáře. Přesně tak. Já tady mám ještě další. To není otázka, ale jenom námět k diskuzi. Dobrý večer. Myslím si, že baby a zastydlí puberťáci s koupenými tituly do politiky nepatří. Ministryně války nosí v kabelce dva revolvery a maketku tanků a nazývá je moji miláčkové. Ať si napletou maskáčové svetry, odtáhnou na Ukrajinu a už se nevrací. EU a NATO nám byl čert dlužen. Zdravím vás a doufám, že selský rozum a put sebezáchovy zvítězí. Zatím to ale vypadá, že se ztratil, píše Branka T. z Brna. Takhle říct, že tyhle ty lidi do politiky nepatří, to je právě ten omyl. Oni do ní patří. Oni jsou součástí lidské civilizace, té nedokonalosti člověka.
Problém je, že my fandíme demokracii a nevíme, co s těma lidma, než vám přes ty nejrůznější čachry, machry spojené s tím, že není demokracie přímá, ale je reprezentativní, se dostávají k moci. No, oni se dostávají legálně, legitimně. To jako, je to zcela podle zákona, no. Takže co s tím naděláme? Takže oni tam jsou a patří do ní a tam je někde chyba v té naší koncepci demokracie. No. Ta pravda je, že když se podíváte třeba na ty projekty demokracie, které zpracovalo Sun Yat-sen, když jsme se vzpomínali dneska na Kuomintang, tak tam vždycky si mělo, že ten politik musí mít nějaké školy k tomu, že? Ano, ano. Aby vykonával funkci. To je ten princip meritokracie. Musíš mít nějakou vzdělanost. A to je čínská tradice. Mandarin se stával nikoli tím, že se narodil v nějaký šlechtický rodině a toto, že absolvoval zkoušky císařské. Tak pak se z něj stal. Ano, ano, ano. Ano, každý úroveň úřednický, když vycházím z své skvělé knižky, tak ten musel mít čím vyšší úřad, tím vyšší úroveň vzdělání, ano. No, takže nějak bys to, ten meritokratický princip měl prokombinovat s demokracií, a ono to ale zatím nefunguje. No. Takže jste odsouzeni k tomu, poslouchat tyhle ty ministry a tyhle ty parlamentní komory a stávají nám přitom vlasy hruzou. Já teďka jsem si vzpomněl... Patří, a bohužel, ale já jsem si teďka, když jsme si tak povídali na závěr už, tak jsem si vzpomněl, jak dělám ten historický cyklus na Gaia Julia Cezara Octaviana, pozdějšího prvního císaře Octaviana Augusta. A ten, když se prohlašoval císařem, tak mu vyčítali, že zničil mnoha setletou republiku a on říkal, ano, zničil jsem mnoho setlet neustálých válek. Tohle hrozí samozřejmě, že se demokracie utopí v těchto žabomyšlenách, se podívejte, jak je rozštěpená. Ano, ano. Se podívejte z Británie, teď volby vyhrajou laboristi. Budou chtít se vrátit do Evropské unie, nebo nebudou se chtít vrátit. Podívejte se na manifestace v Londýně. Na čele chodí Corbyn, který je na ošklivci v Labour Party. Tak to v tomto chaosu bude Evropa za rok za dva. No a navíc podívejme se na teďka nově zvoleného premiéra, o kterém nikdo neví, jak se bude chovat, jo? Protože tam jsou ty historické kořeny úplně někde jinde. Bude se chovat, jak bude chtít deep state. Nebo... Jak bude chtít deep state, přesně tak. Protože to je pravda, kterou asi se shodneme, že ti, kteří mají vládnout, tak se tam ustanoví. I kdyby Rychetský měl, jak to udělal, tak měl zrušit vlastní zákon, který předtím udělal. To se týče těch koalicí. To byla jeho práce. On to sám potom zrušil jako nedemokratické. No, je tohle to normální? Je to normální. Prostě to k liberální demokracii patří. No, to jsou její sebevražedné prvky. A samozřejmě teď je třeba dohlídnout na to, aby změna nebyla změnou směrem k fašizmu. No bohužel je to tak. Vážení přátelé, povídání se skvělým Oskarem Krejčím končí. Oskare, díky, že jsi si na nás udělal čas. Rád jsem se s váma zase pobavil. Já se zase za nějaký čas ozvu, vydržel nám technika, ono to posledně, to bylo výjimka, tady jim to kleklo, takže to bylo dneska aspoň z mé strany, to bylo naprosto nerušené. Takže ještě jednou díky, ptám se poslední, já se musím domluvit a zajet si pro tu tvoji knížku. Ještě. Ano, máš tady pořád knížečku, si no, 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 já se ti zavolám a zastavím se někdy, až budeš doma dopoledne. Takový krásný název složitý má ta kniha, Válka. Válka, já vím, já se na ní těším, protože teďka čtu už 26. část, jsem přečetl, to je vždycky 55 minut, skvělé geopolitiky Číny, moc jsem se dozvěděl, moc si mi otevřel oči, díky moc, poslouchá to dost lidí, takže se těším na tu knížku o válce.
Takže ještě jednou díky a ptám se úplně nakonec, co chystáš za další knížku? Tak chvilku počkejte, mám rozdělanou základní strukturu. Ne, zatím to neřeknu. Ale takhle, já nechci vidět o čem a čo, ale máš něco v hlavě, na něčem pracuješ? Už píšu. Dobře, tak se budeme těšit. Oskare, díky moc, pozdravuj Šárku a měj se hezky a dobrou noc. Naschledanou všichni. Tak vážení přátelé, to bylo s Oskarem, profesorem Oskarem Krejčím všechno. Já se s vámi taky loučím a jenom upozorňuji, že zítra dojde ke změně, protože máme opět společný program se Zdeňkem Chytrou ze studia Berlín, ale nebude to tentokrát v režii Zdeňka, bude to v režii moje, tedy mé, ze studia Beta, protože Zdeněk Chytra se chystá k nám přijet do studia, protože příští den, následující den se chystá na demonstraci na Letnou. Takže zítra od 19 hodin a budeme se bavit o tom, jací lidé píší do mainstreamu a co od nich očekávat a vůbec o tom mediálním virtuálním světě z pozice těch mainstreamových médií. Ode mne to je všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.